Co se tady děje, máte nějaký problémy? Pojďte v klidu na bok, všechno to tady vyřešíme. Ty klamo. Kurva je to! Zas to podaj mi tu rádiovku. Kurva, to je paržák. Kurvy šikmóke. Už si blbá? Že jaká je slunko sviňa? Jaké jsou tam díry? Nečteš a nevíš. Hoši, tady se bude hulit akorát z komína. Jak to se mnou mluvíš, ty prde? Co tady triškuješ, člověče, to si nezvykaj. Dodělá machra, jakého machra? Děláte machry, hajzlíváte na chodbě. Tak kde jsem to skončil? Na ministerstvu. Ty turista! Co je to za člověka? A běž do řídí, ty hňupe. To by se musel jináč chovat. Ty první světová skupino. Děláš machra. Co děláš machra? Kde jsi? Kdo jsi? Ty skupino. Ty myslíš, že já jsem nějaký hňup, ty hňupe? Neser? No tě rozhodím sandál. Prde. Hovne. Běž, val. Já se snad doženu, kurva. Mě to nespívo, ale rychle, nebo tady zdechnu. Co to je toto? Dobré, ne? Dobré. Tak, hotovo. Jak hotovo? Zas nějaké formality. Repete.